Ahoj děti. Probíráme stranu 22, která je nadepsaná B6 a už jsme u třetího cvičení. Tak pojďme a tohle zadání vypadá trošku složitěji. Mám počkat? Tak jo. Hmm, Zládáte skvělý. Prohlížej první cvičení, druhé cvičení a napiš ano, ne. Je to vyhledávání informací. Já si myslím, že už jsme to několikrát dělali. Zkuste to nejdříve sami, no a potom si porovnáme řešení. Tak jste si přerušili video, no a nyní jste zvědaví, jestli jste vyhledávali správně. Tak se podíváme hnedka na řešení. Tak, takhle. Tak to, ten první výrok ano, ten druhý výrok ne. No, tak se na to podíváme. Proč to tak je? Takže u, té, u toho prvního výroku, já si to tady dám takhle červeně, Eliška namaluje 13 růžových vajíček a rozdá dvě. Takže kde hledám? Hledám Elišku, Elišku hledám v prvním cvičení a máme tady a teďka. Třináct růžových, třináct růžových rozdá dvě růžová vajíčka, rozdá dvě růžová vajíčka. Ano. Takže to je v pořádku. Takže to bylo to ano. A teďka proč je u měrky ne. Takže měrka tu hledám. Ne v prvním, ale ve druhém cvičení, ta je tady, namaluje aha, a tady je pět. A tady je 15, a to je průšvih. Takže dál už nemusím, protože tady už ta první informace je špatná. Jo, kdyby tady bylo napsané, když to porovnávám dál, že to není Mirka, ale že to je Šárka, jo, tak by tam ta pravda byla. Tak by tam bylo napsáno ano. Ale je tam Mirka. Tak, hledali jste podobně, že ano? Našli jste? Hm? Bezva. Všimli jste si, jak se lepšíte při vyhledávání informací?